Tak doufám, že vše funguje, jak má. Máme vše připravené, je to tak. Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí občané, ať už zde přítomní nebo u počítačových obrazovek, vítám vás na dnešních dotazech občanů. Prosím o přihlášky, kdo chce položit dotaz. Pan inženýr Knap, jestli vidím dobře, tak poprosím ke stolku pro hosty a máte slovo. Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám několik takových otázek týkajících se životního prostředí v této dnešní takové nové době, když jsme Česká republika odstala na seznamu Fujita 4 a prostě se s tím nedá nic dělat a musíme se s tím taky jako s covidem naučit žít. Mrzí mě to, ale bohužel zjišťuju, že se zase tady zvedají hlasy proti mému arboretu, někde anonymně. Mám to perfektně zdokumentované, protože moje starší dcera je vynikající hackerka, takže si letos přečetla. Ale tím se chci zabývat až na dalším zastupitelstvu. Já jsem tady minule otevřel takovou věc, že by bylo možné obnovu parku u městské knihovny zafinancovat částečně, a to ve velkém podílu, z dotací pana podnikatele Karla Komárka na obnovu parku. A chtěl jsem se zeptat, jestli po těch dvou měsících, co jsem tuto problematiku otevřel a možnost městu naznačil, včetně předaných písemných podkladů, zda již město vstoupilo do jednání s panem Karlem Komárkem, respektive jeho nadací, a uvažuje tedy o reálném zafinancování projektu obnovy městského parku u městské knihovny v této nadace podnikatele Karla Komárka. Tak to je první dotaz. Tak dobrý večer, já se ujmu slova. My jsme ten prostor řešili i na odboru životního prostředí. Ono to má několik háček a kliček, takže nejde v tuhle chvíli o ten dotační nebo o ty dotační peníze požádat. Jedna ta věc je ta, že nemáme hotový žádný projekt, který by to víceméně odstartoval. A i proto, a to je ta druhá věc důležitá, že ten celý prostor byl nedávno z dotačních peněz obnovován a je v rámci udržitelnosti v podstatě v tuhle chvíli v vozovkách nedotknutelný. Takže my jsme se na tento prostor ani v tuhle chvíli nezaměřovali, nicméně já jsem se na ty dotační záležitosti pana Komárka zběžně díval a možná to využijeme na jiných lokalitách v Čelákovicích. Dobře, děkuji za odpověď. A ještě k tomu, k té rekonstrukci veřejné městské zeleně. Já jsem, a velice vás jaksi za to chválím, protože jste mě tady řekli a slíbili, že neopomenete nikdy v dalších nových výsadbách městské veřejné zeleně jehličnany. Já to považuji za něco velice pozitivního, protože co si budeme povídat, ty listnáče jsou ozeleněny velkými listy 5 měsíců v roce, takže oni vlastně fungují těch 5 až 6 měsíců v roce, kdežto ten jehličnan funguje v podstatě i nyní, protože jsou nadnulové teploty. Jen jsem vás chtěl o něco poprosit a rád se toho budu účastnit. Jak jistě víte, mám perfektní 45-leté zkušenosti s introdukcí různých cizokrajinných dřevin. Naposled jsem dělal takový průzkum všech možných pěstovatelných borovic druhů tady v Čelákovicích a zjistil jsem jednu závažnou skutečnost. Sypavky borovic jsou tak závažnou chorobou, že borovice s třemi jehličcemi ve svazečku nemá vůbec cenu zavádět dneska do městské zeleně jako nové výsadby.
Borovice s pěti jehlicemi ve svazečku, ty jsou sice odolné, ale bohužel ty jsou už mimo mísu z hlediska vysokých letních teplot. A borovice s dvěma jehlicema ve svazečku, tam bohužel i ta zdánlivě, jak se zdála, naprosto rezistentní, tak už jenom tolerantní domácí Pinus silvestris na tyto sypavky. A já jsem se vás chtěl zeptat a i vás o něco poprosit. Já se rád budu účastnit. Já vím, že vy nemáte k tomu odbornou komisi příslušnou, ale já jako znalec dlouholetej a jsou taky výsledky mých znalostí tady vidět v Čelákovicích, což je ta výsadba cedrů v prostoru mezi Slévárnou Tosmet a Prokopa Holého, tak já bych se rád účastnil, řekl bych, takových hodnocení, jaké druhy jehličnanů, protože v něch jsem silný, jo, ty listnáče těm tolik nerozumím. Jaké druhy jehličnanů by mělo město používat ve veřejné městské zelení v nových výsadbách? Bohužel vychází mě to druhově velice omezené na tři druhy cedrů. Chtěl jsem se teda zeptat ještě takovou podotázku. V té výsadbě cedru, ulice nebo prostor Prokopa Holého, tam bude docházet k jistému problému. Oni už to jednou ukázali, ty cedry, v roce 2018, když bylo to strašné vedro a oni na to reagovali, že zakvetli. Ty stromy, tak jak to cedry dělají, cirka do 5 až 10 let, budou každoročně masivně kvést. Tam bude prostě žluto, jo? Budou mít obyvatelé na parapetech nikoliv prach to smetu, ale budou tam mít pil. Bohužel cedry kvetou v říjnu, v listopadu, takže vlastně znovu otevírají sezónu pilových alergenů. No a já jsem se tady chtěl zeptat, a tenhle dotaz spíš směřuju na pana starostu Pátka, když je takový přívržencem referenda, jestli v podstatě budete řešit tuhle věc, až si začnou obyvatelé stěžovat, že jim cedry kvetou pod oknama masivně každoročně, jestli to budete zase řešit referendem, a nebo jestli prostě řeknete těm obyvatelům, hod vám ty cedry něco dávají, ale taky si za to něco berou a to je jejich kvetení. Takže prosím odpověď na tuhle otázku. Tak děkuji za ten dotaz. Já vám odpovím velmi stručně, protože samozřejmě podobné dotazy padají na město ze strany veřejnosti velmi často, a to zejména v jarních měsících a v podzimních měsících, nejenom když dochází teda k odkvétání různých rostlin, ať už je to cedr, bříza a další alergeny, které samozřejmě v prostoru veřejné zelení jsou, ale taktéž, když dochází ke hnojení polí a tak dále, tak samozřejmě zaznamenávám dotazy také. Já neustále dokolečka tvrdím, že žijeme ve zlatém pruhu Polabí, kde zkrátka dobře pole se musí pohnojit, tak to hold den dva smrdí. A stejně tak, jako říkám, chceme město plné zeleně, chceme město v zelení a každá zeleň prostě občas kvete, to se nedá nic dělat. S tím prostě se musíme zžít. Bohužel má to samozřejmě vliv na alergiky, ale věřím, že ty mají pro pochopení pro to, že zkrátka a dobře v uličním prostoru nelze udělat zelený beton, ale že tam zkrátka a dobře výsadby být musí. A že výsadba, která nevadí tomu, může vadit tomu druhému, protože dneska v těch alergiích je spousta variant a možností a každý jsme alergický na něco a někoho jiného, takže nelze vyhovět všem. Takže za mě určitě se nedá nic dělat, ale chceme město zelení, chceme zelené město a k tomu i ten pil patří. Stejně tak jako řepkové pole, kdy potom máme taky všichni žlutý parapety od řepky. Nedá se nic dělat. Je to prostě rostlina. K tomu to patří. Nežijeme v betonovém městě, nežijeme v centru Prahy, kde není zeleň, žijeme na venkově, žijeme ve městě, který prostě plný zeleně je. A myslím si, že město výsadby zelení velmi podporuje a myslím si, že nemá smysl uvažovat o tom, že by nějaký strom byl pokácen jenom kvůli tomu, že tvoří pil, to určitě ne. Tak doufám, že jsem vám takhle odpověděl, jak jste si přál. Děkuju, pane starosto, jsem velice rád, že jste mě právě odpověděl tak, jak jste mě odpověděl, protože opravdu ta příroda nám vždycky něco dá, ale něco si za to vezme. To je ten případ toho kvetení těch cedrů na podzim. Já si myslím, že pokud budete mít takovýhle dobrý přístup k přírodě, k rostlinám, dřevinám, k městské zeleni, tak vám to letos do ty urny v komunálních volbách rád hodím. Děkuju.
Tak já děkuji za podporu. Tak, zeptám se, zdali jsou další dotazy. Už to nevidím, takže tímto bych skončil část dotazy občanů. Máme 18.10, jiný dotaz nebyl položen, takže tímto přerušuji aktuální jednání a budeme pokračovat 19.00 zasedáním zastupitelstva. Děkuji.
Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení občané, ať už zde přítomní nebo u počítačových monitorů, dovolte mi, abych vás přivítal na 24. zasedání zastupitelstva města Čelákovic. Zastupitelstvo města bylo řádně ohlášeno a svoláno a konstatuji, že dnešnímu jednání je přítomno 15 zastupitelů. Omluvenky z dnešního zasedání zastupitelstva zaslali kolegyně Tichá, Douděrová, Přívozníková, Vondráčková a kolegové Hanzel a Vogt. Na úvod mi dovolte konstatovat, že k 31.12.2021 rezignoval na svůj mandát pan kolega Ondřej Holcman, kterému tímto veřejně děkuji za spolupráci, ať už zastupitelstvu nebo v radě města. A rada města osvědčila mandát dalšímu náhradníkovi v pořadí, což je pan kolega Ondřej Bouška, který nyní stvrdí svůj slib. Kolegyně, kolegové, prosím, abyste povstali. Tak nyní prosím vyslechněte slib zastupitele. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Poprosím pana kolegu Boušku, aby složil slib. Slibuji. Děkuji. Prosím, pojďte ke mně stvrdit listinu. Děkuji vám, posaďte se. Za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva byli navrženi pan Aleš Kůžílek a paní Zdeňka Tichá. S ohledem na omluvu paní Tiché bych si dovolil navrhnout pana kolegu Bukače, jestli bude souhlasit. Dobrý večer panu Bukačovi, by to nevadilo, akorát, že v sobotu odjíždím na lyžařský výcvikový kurz, tak jestli by to... Dobře, navrhnu pro jistotu někoho jiného, tak zeptám se z pléna, zdali by někdo dobrovolně se ujal zápisu. Paní kolegyně Wolfová na mě kývá, takže návrh by byl pan zastupitel Kužílek a paní zastupitelka Wolfová. Kdo je pro návrh? Vidím, že všichni, je to tak. Počkejme, až kolegyně spočítá. Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Usnesení připraví návrhová komise v navrhovaném složení paní kolegyně Chrumová a kolegové Spilka a Tichý. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, takže se zeptám, kdo je pro. Dvanáct pro. Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel? Tři se zdrželi, návrh byl schválen. K návrhu programu, tak jak je uveden v pozvánce, nemám žádný návrh na doplnění. Zeptám se proto vás, kolegyně, kolegové, zdali máte nějaký návrh na doplnění či změnu programu? Není tomu tak, takže dávám hlasovat o návrhu programu, tak jak je uveden v pozvánce. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Tak, bod číslo 1, kontrola zápisu a plnění usnesení. Konstatuji, že zápis byl řádně ověřen všemi ověřovateli. Zeptám se, zdali někdo ze zastupitelů chce uplatnit námitku k zápisu. Není tomu tak, takže dávám hlasovat, kdo je pro, že schvalujeme zápis ze zasedání zastupitelstva číslo 23. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Kontrolu plnění usnesení poprosím pana tajemníka. Dobrý večer, dámy a pánové. Máte předloženo opět plnění usnesení zastupitelstva ve standardní podobě, tak prosím, jestli jsou k tomu nějaké dotazy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Žádné dotazy nevidím, takže dávám hlasovat, kdo je pro, že bereme na vědomí plnění usnesení zpracované panem tajemníkem. Kdo je pro?
15 pro, děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Přecházíme k bodu 2. Situace ve městě v období pandemie COVID-19. Bod 2.1. Informace o krizovém řízení města Čelákovic v souvislosti s pandemií od 6. prosince do 25. prosince. Všechny výstupy krizového štábu města máte v podkladovém materiálu. Jistě víte, že teda krizový štáb fungoval po dobu vyhlášeného nouzového stavu, kdy jsme zajistili jeho fungování, koordinaci a přenos všech informací i mezi příspěvkovými organizacemi a městem v zájmu zachování fungování, maximálního fungování města a příspěvkových organizací, a to v souladu s platnými opatřeními, které měly za cíl zmírnit co možná nejvíc dopady pandemie COVID-19. Já bych možná poprosil pana místostarostu, jestli mě chce doplnit. Dobrý večer, vážené dámy zastupitelky, vážení pánové zastupitelé, dámy a pánové. Já bych pouze doplnil, že v materiálu 2.1 je informace od doby, kdy jsme naposledy projednávali krizové řízení na prosincovém zasedání zastupitelstva města a končí posledním dnem vyhlášeného nouzového stavu, tedy 25. prosincem. Samozřejmě od té doby, protože už je to de facto necelý měsíc, došlo nejdříve k poklesu počtu osob pozitivně nakažených onemocněním COVID-19, ale tak, jak jsme očekávali a je i uvedeno v podkladovém materiálu, od poloviny ledna, že bude docházet ke zhoršování epidemické situace v souvislosti s variantou Omikron, což vidíme jak ve městě, tak na území celého státu. A k tomu rychlému zhoršování dochází zejména teď od pondělí tohoto týdne, kdy to vidíme zejména na rostoucím počtu tříd v mateřských a základních školách, které mají nařízená karanténní opatření. Nicméně karantény a izolace jsou teď 5 dnů a tak, jak fungují krajské hygienické stanice, protože trasování má zpoždění, tak často doba pro karanténní opatření uplyne v době, kdy děti a žáci jsou fyzicky přítomni v mateřských a základních školách. To, co je na té situaci, řekněme, částečně pozitivní, je to, že nedochází k zahlcování nemocnic tak, jako tomu bylo v předchozích vlnách epidemie pandemie COVID-19. Tak děkuji, otevírám rozpravu k tomuto bodu. S tím, že samozřejmě všechna usnesení krizového štábu i podkladové materiály do Rady města vám byly řádně e-mailem zasílány, takže informace máte 100%. Žádnou přihlášku nevidím, takže bych dal hlasovat, kdo je pro návrhy usnesení 2.1.1 až 2.1.4. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. V bodě 2.2 je předložena souhrnná hodnotící zpráva o činnosti krizového štábu, a tedy za období od 26. listopadu do 25. prosince. Tedy souhrnná zpráva za celé období, kdy byl vyhlášen nouzový stav. Pana místostarostu potom nechám představit ve stručnosti opatření, která jsme schválili na podporu místních živnostníků. Já bych jenom při této souhrnné zprávě poděkoval všem členům krizového štábu za jejich práci, za to, že byli k dispozici 24 hodin denně 7 dní v týdnu. Chtěl bych velmi poděkovat ředitelům příspěvkových organizací, zejména v té části školské, opravdu toho měli až nad hlavu a mají teda stále, protože uřídit školu v době, kdy musí komunikovat s hygienou a tak dále, a zajišťovat veškeré testování, trasování a podobně, mají to velmi náročné a v mnohem hygieny suplují. A taktéž bych chtěl poděkovat všem, kteří se jakoliv zapříčinili o to, aby ten dopad na naše občany byl co možná nejmenší. Takže tímto takto všem děkuji a poprosím pana místostarostu. Tak v tom posledním období nouzového stavu vlastně bylo přijato pouze jedno opatření, na rozdíl oproti těm předchozím vlnám a etapám krizového řízení, protože tehdy jsme například promíjeli či snižovali nájemné v nebytových prostorech. K tomu tentokrát nedošlo, to základní opatření, které bylo přijato, byla možnost bezplatné inzerce ve zpravodaji v lednovém, únorovém a březnovém vydání,
což se ukáže zejména teď v únorovém vydání, že toho podnikatelé ve velké míře využili, což jsme velice rádi. Je to zhruba 40 živnostníků a podnikatelů, kteří bezplatné inzerce pro únorové vydání využili. V tom lednovém to bylo, myslím, 22 inzerátů. A samozřejmě my vyhodnocujeme dopady té současné situace dál s ohledem na některá platná restriktivní opatření a zabýváme se jimi v samosprávných kolektivních orgánech, ať už je to třeba vypořádání hospodaření v městském bazénu, který musel být de facto půl roku zavřený, nemohly se konat plavecké kurzy. Ten silný dopad vidíme na velmi nízkém zájmu o kulturní akce konané ve vnitřních prostorech, zejména tady v kulturním domě, kdy de facto už třetí sezónu jsou zrušeny veškeré plesy. To znamená, ten dopad na vnitřní kulturní akce je také velmi významný. No a skutečně pro nás, pro město jako zřizovatele, vnímáme samozřejmě dopad epidemie určitě významně v pečovatelské službě a pak, jak tady zaznělo, ve školách a školských zařízeních, protože opravdu, když řeknu, že v Česku je 6500 základních škol, tak tyto základní školy se historicky staly de facto testovacími místy, takže to je navíc 6500 testovacích míst, protože málo kdo tak často je protestovaný jako žáci, případně zaměstnanci škol. Samozřejmě uvidíme, jak se situace bude vyvíjet a podle toho budeme jako samospráva ke krizovému řízení dále přistupovat. Tak děkuji, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se do ní nehlásí, takže dávám hlasovat o návrhu usnesení 221 až 223. Kdo je pro? Děkuji, je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Bod 3 jsou finanční záležitosti. V bodě 3.1 je předložena změna rozpočtu číslo 2 na rok 2022. Je to s obsahem poměrně malá změna. Na příjmové straně se pouze mění příjmy z pronájmu vodovodu a kanalizací na skutečnou hodnotu podle schválené kalkulace vodného a stočného na rok 2022. A mění se nám zůstatky na účtech 31.12.2021, a to poměrně velkou částku 54 milionů korun s ohledem na prosincovou výplatu peněz z prodaných bytů v Milovicích od notáře směrem do města. Na výdajové stránce se objevují některé dofakturace z loňského roku, například lávka bratří Čapku, bratří Petišku, taktéž toalety na městském stadionu. Je zde zajištění elektrické energie pro staveniště, úřiště u základní školy a Komenského a pro MRDM Kolárova, což budou částky, které budou potom přefakturovávány zhotoviteli. Taktéž se nám mění položka na veřejném osvětlení, a to na veřejné osvětlení v ulici SK Neumana, což je u nově vystavěné lávky, a na stadionu, což je veřejné osvětlení v té části u nových toalet. Nespecifikovaná rezerva se nám mění plus 54 milionů korun. Tuto částku nerozpouštíme, ponecháváme ji na rezervě. Tak otevírám rozpravu k rozpočtovému opatření číslo 2. Žádné dotazy nevidím, takže dávám hlasovat, kdo je. Ano, pan kolega Bukač. Prosím vás zeptat, výdaje na tu elektrickou energii, ať hřiště nebo ten městský dům dětí, to detašované pracoviště, těch 33 tisíc, to je na spotřebu té energie, nebo že se tam budou budovat nějaké potom osvětlení a další to? Ne, je to staveniční energie, protože elektroměry, které tam jsou registrované na město, tudíž spotřeba elektrické energie půjde přes město a bude potom přefakturovávána zhotoviteli. Těch 33 tisíc byly nastaveny základní zálohy, které tam měsíčně město bude platit a potom se bude platit dle skutečné spotřeby. Tak, jiné dotazy nevidím, takže bych dal hlasovat, kdo je pro návrh 3.1, že zastupitelstvo schvaluje tuto změnu. Děkuji. 15 pro. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Bod číslo 4 jsou majetkoprávní záležitosti. V bodě 4.1 jsou nedořešené prodeje bytů v Milovicích. Jedná se o 3 případy. Ve 2 případech se jedná o to, že občané, kteří
kupují od nás byt, nevyřídili včas hypotéku, tudíž žádají o prodloužení termínu, a to do 30. dubna 2022, s tím, že máme potvrzeno příslib od banky na financování, tudíž by vše mělo proběhnout. A v jednom případu se jedná o to, že v obálkové metodě vítěz odstoupil, takže dáme prostor druhému a třetímu v pořadí, s tím, že z největší pravděpodobností projeví zájem o tento byt stávající nájemník, kterému samozřejmě dáme k dispozici předkupní právo, ale musí samozřejmě akceptovat částku, která vyšla ze soutěže. To znamená, bude mu předloženo, tak jak my tady míváme na zastupitelstvech, návrhy na využití předkupního práva, tak úplně stejně budeme postupovat vůči tomuto případnému zájemci, pokud o tu bytovou jednotku tedy projeví zájem. Tak zeptám se, jsou-li k tomuto dotazy. Vidím, že ne, takže dám vám hlasovat, kdo je pro návrh usnesení 411 až 413. Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. V bodě 4.2 je předloženo odstoupení od smlouvy na prodej pozemků v záluží. Jedná se o kupní smlouvu, která byla schválena v prosinci roku 2020, s tím, že nedošlo k úhradě kupní ceny. A posléze, když teda kupující tuto cenu uhradit chtěl, tak my jsme již toto neakceptovali z důvodu, že cena už není v místě a čase obvyklá a že je nutno postupovat. Takže se tato smlouva zruší, revokuje. Následně bude aktualizován znalecký posudek, bude řádně záměrováno a potom půjde do zastupitelstva nová kupní smlouva. Toto je s žadateli předjednáno, počítají s tím. V tuto chvíli je předložena zastupitelstvu teda návrh na odstoupení od této smlouvy, kde dle návrhu usnesení 4.2. Zeptám se, zdali jsou k tomuto dotazy. Nejsou, takže dávám hlasovat, kdo je pro návrh. Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Bod 5 je bod věnující se změnám územního plánu. Předám proto slovo panu místostarostovi. V bodu číslo 5 jsou předloženy 3 změny, přičemž podklad číslo 5.1 už je schválení projednané změny návrhu změny číslo 6 územního plánu. O jejímž pořízení jsme rozhodli na lednovém zasedání zastupitelstva v loňském roce. A potom v podkladech 5.2 a 5.3 jsou předloženy návrhy na pořízení změn číslo 7 a 8 územního plánu sídelního útvaru Čelákovice. Co se týká podkladu číslo 5.1, tak s potěšením mohu konstatovat, že vlastně proběhlo veřejné projednání a ta změna číslo 6 se týká dvou lokalit. Konkrétně se týká lokality u železniční zastávky Čelákovice Jiřina, kde je v plánu vybudovat parkoviště pro 57 automobilů a cyklověž u posunutého podchodu pod železniční tratí. A druhou lokalitou je vrch Šibeňák, kde nás zajímá především napojení silničního obchvatu města přes krátkou linvu mezi komunikacemi Mochovskou a Toušeňskou, přemostění železniční trati a napojení obchvatu na místní část záluží. Jak jste mohli vidět v podkladových materiálech, veřejné projednání změny číslo 6 se uskutečnilo 2. prosince 2021. Neobdrželi jsme žádné námitky, obdrželi jsme dvě připomínky, se kterými jsme se vypořádali. Obdrželi jsme také stanovisko Krajského úřadu Středočeského kraje. To je důvod, proč jste tento podkladový materiál dostali dodatečně v pondělí, protože v tom stanovisku, které jsme obdrželi minulý týden, je také konstatováno, že Krajský úřad neshledal žádné rozpory a lze postupovat v dalším řízení o změně územního plánu a o změnách funkčního využití ploch tak, jak jsou navrženy, a v tomto není žádného sporu.
Návrh změny číslo 6 je v souladu s politikou územního rozvoje České republiky, je v souladu s územním rozvojovým plánem České republiky, je v souladu se zásadami územního rozvoje Středočeského kraje, takže v tomto smyslu můžeme zastupitelstvu města předložit návrh změny číslo 6 k vydání. Otevírám v tomto rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, tak jsou navržena usnesení 5.1.1, 1.2, 5.1.3, 5.1.4 s různými podbody a aby to dávalo smysl, tak budeme hlasovat o všech návrzích usneseních najednou. Kdo je pro všechny tyto návrhy usnesení? Děkuji, návrh byl přijat. Podkladové materiálu číslo 5.2 je předložen návrh na pořízení změny číslo 7 územního plánu sídelního útvaru Čelákovice, a to v souvislosti s plánovanou výstavbou domova pro seniory v lokalitě u Kovárny, kdy v této lokalitě byl historicky plánován polyfunkční dům, nicméně už v té době ta stavba polyfunkčního domu nebyla v souladu s platným územním plánem, protože část té plochy je vyčleněna jako izolační zeleň, část je jako občanská vybavenost a s ohledem na rozměry projekt je samozřejmě nutné tu plochu celou vymezit jako občanskou vybavenost s tím, že i připravovaný nový územní plán celou tu plochu jako občanskou vybavenost také navrhuje, takže v tomto nedochází k žádnému rozporu. Zeptám se, zda má někdo k tomuto návrhu nějaké dotazy. Zpracovatelem projektu Domova pro seniory je společnost Řezanina Bartoň, se kterými je návrh změny územního plánu samozřejmě prodiskutován. Pokud dotazy nejsou, tak jsou předloženy návrhy usnesení 5.2.1, 5.2.2, 5.2.3 a 5.2.4 a opět, aby to dalo smysl, tak navrhuji hlasovat o všech návrzích usnesení najednou. Kdo je pro tyto návrhy usnesení? Děkuji, formálně proti nikdo, zdržel se nikdo, návrh byl přijat. V podkladovém materiálu číslo 5.3 je předložen návrh na pořízení změny číslo 8 územního plánu sídelního útvaru Čelákovice. Jedná se o velkou plochu, zhruba o rozloze 12,5 hektaru. Jedná se o průmyslový areál bývalé společnosti Kovohutě Čelákovice, kde by došlo k přeměně funkčního využití území v postupné etapizaci z průmyslové výroby těžké na zejména bydlení, veřejnou zeleň a vše, co s tím souvisí. S ohledem na skutečnost, že návrh na pořízení této změny bude hrazen společnostmi, které toto navrhují, tak jsme pozvali na dnešní zasedání pana inženýra architekta Josefa Zumra. Já bych ho poprosil, aby se posadil ke stolečku pro hosty, protože vám bez pochyby ten projekt podrobněji představí. Já za sebe jenom řeknu, že je rozplánován do 4 etap zhruba v následujících 15 letech. A co je podstatné, je, že zde máme stanovisko Krajského úřadu Středočeského kraje k navrhované změně číslo 8, kde krajský úřad nemá připomínky k této předkládané koncepci z hlediska ochrany přírody a krajiny a navíc nepožaduje pracování takzvané SEA, to znamená hodnocení dopadů strategie na udržitelný rozvoj území a životní prostředí. A tak, jak jsem uvedl i v podkladovém materiálu, je vlastně pozitivně hodnoceno to, že lokalita pro bydlení nezabírá zemědělskou půdu, ale využíváme brownfieldu, nevyužívaného území, a jak konstatuje i krajský úřad, dochází k pozitivnímu vlivu na krajinný ráz, který svým způsobem sníží potřebu rozpínání sídel do volné krajiny na území Středočeského kraje a zvýší podíl zeleně v intravilánu města. A nyní bych poprosil pana architekta Zumra.
Dobrý večer, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení spoluobčané. Děkuji panu místostarostovi za slovo a já bych chtěl na začátek říct, že vlastně vy jste řekl všechno, co jsem si připravil. Takže je to skutečně tak. Já jsem dostal pověření od vlastníků nemovitostí, respektive pozemků v areálu bývalých Kohoutí Čelákovice, abychom se vlastně zamysleli nad tím, jak tu přeměnu vlastně připravit a jak ji provést. Nutno podotknout, že vlastně dneska se tady scházíme téměř po ročních jednáních mezi vedením města, námi a navrhovatelem, s tím, že vlastně se jedná o první takový koncepční a koordinovaný postup v přeměně tohoto území. Skutečně se jedná o území větší než 10 hektarů a to je samozřejmě velmi, velmi cenné území v intravilánu města. Je to vlastně území, které dneska v tom organismu města není do něj zapojeno. Je to území, které vlastně si žije svým životem už 9 let, protože před 9 lety došlo k zastavení činnosti průmyslového podniku. A od té doby vlastně majitelé nemovitosti pronajímají je za účelem drobných provozoven, za účelem skladovacích ploch a tak podobně. To je samozřejmě situace, kterou asi všichni znáte, protože tady vlastně žijeme. A my jsme si vlastně vytkli několik základních cílů, jak vlastně, pakliže ta změna bude samozřejmě schválena, její pořízení změny bude schváleno a následně ten návrh bude taky schválen, tak bychom vlastně chtěli to území řešit s určitými zásadami, které tady shrnu přibližně v 5 bodech. Jak už říkal pan místostarosta, první takový bod toho našeho záměru je etapizace realizace. Samozřejmě souvisí to s realizací per partes po částech, tak, abychom vlastně dokázali zareagovat na okamžité podněty, protože samozřejmě ten záměr nebude kratší než 15-17 let od této doby, pakliže všechno půjde tak, jak je v této chvíli uvažováno. A proto vlastně ta etapizace. Etapizace má vlastně za cíl jednak teda vlastně mít větší kontrolu nad tím, jak to území se bude celkově vyvíjet. To znamená vlastně, to území bude rozděleno jak říkal pan místostarosta, na 4 etapy a během těch 4 etap vlastně dojde k postupnému přeměnění toho území. To znamená, že vlastně po dobu, dejme tomu 10-12 let, na tom území budou vedle sebe existovat plochy, kde vlastně bude třeba probíhat činnost a respektive útlum té činnosti, která tam probíhá nyní a na plochách sousedních už samozřejmě budou postupně realizovány rezidenční projekty, které vlastně my jsme uvažujeme tak, že vlastně dojde k tomu, že v jedné části toho území, to znamená v té západní části, je to ta část, která vlastně přináleží, leží mezi Amirem a úřednickými domky, tak tady vlastně jsme vytvořili takovou zónu, že je tomu individuálního bydlení. Je to bydlení, které vlastně má zajistit pozvolný přechod právě toho území přestavby do organismu toho města, což je v podstatě náš jako další záměr udělat vlastně to území prostupné, udělat ho vlastně tak, aby bylo v podstatě přirozeně se napojilo na sousední prostory města. Dalším takovým vlastně synergií toho návrhu, protože ten návrh je skutečně jako velký, jak časovým rozsahem, tak hlavně tím objemem, to znamená, že vlastně bude mít jakousi gravitaci, která vlastně bude přitahovat další sousední projekty, ať už to je přednádražní prostor zastávky, nebo to může být sklidnění přístupové komunikace k lávce a tak podobně. Samozřejmě, my jsme teď ve fázi, kdy předkládáme žádost o pořízení změny územního plánu číslo 8. A to je vlastně chvíle, kdy my říkáme, nebo chtěli bychom vlastně říct to, že je to první krok, všechny další náležitosti těch ideí, které jsem tady zmínil, budou následně samozřejmě předjednávány, projednávány v součinnosti
s projektovou přípravou, respektive s umístěním těch staveb a tak podobně. Tak. To asi všechno. Děkuji za pozornost. Děkuji za představení obsahu vlastně návrhu té změny číslo 8 a otevírám rozpravu. Jako první se hlásí pan starosta. Tak děkuji za slovo. Já bych úvodu určitě chtěl moc poděkovat zástupcům Kovohutí a panu majiteli Kovohutí za jednání, která jsme v posledním roce byla ta jednání velmi intenzivní, ale v podstatě o něčem podobném se jedná postupně 10 let, že vyslyšel argumenty města. Musím říct, že za náš vyjednávací tým, v kterým byli páni místostarostové a pan magistr Skalický, byla ta jednání opravdu velmi, velmi tvrdá, ale vždycky korektní. A musím říct, že obě strany se musely zamýšlet nad argumenty té protistrany, takže bych chtěl určitě moc poděkovat za to, že jsme se dostali sem do tohoto bodu. Není to určitě konec, je to, jak říkal pan architekt Zumr, je to začátek. Je to počátek té změny, která tady bude a ve své podstatě půjde přes 3 volební období. To znamená, dneska opravdu tady položíme nějaké základy změně, která se bude týkat velikého území města a bude mít samozřejmě i značný dopad na počet obyvatel. Chtěl bych říci, že celý proces změny územního plánu v lokalitě Kovohutě je proces, který je veřejný, takže nemusí se některák veřejnost obávat, zdali k tomu budou moci podávat připomínky, případně si nastudovat ty podklady. My teď nyní v podstatě vykopneme, budou se zpracovávat veškeré podklady a bude nás čekat určitě veřejné projednání v dané věci za účasti samozřejmě pana majitele i pana architekta a bude ten proces probíhat naprosto transparentně a veřejně. Takže toliko za mě, jenom takové stručné slovo a ještě jednou moc děkuji zástupcům Kovohutí, že s touto změnou oni počítají. Děkuji. Já bych pana starostu ještě doplnil. Z hlediska té rozvojové plochy samozřejmě je to dneska integrální součást města, zatímco historicky samozřejmě to byla část okrajová. Jistou bez pochyby výhodu má v tom, že tam je jeden vlastník té lokality. Na rozdíl třeba od bývalého areálu TOSu nebo od potenciální rozvojové plochy Krátká Linva. To je určitě výhoda z hlediska nějaké i koncepce a dohadování se. Za druhé bych řekl, že při přípravě nového územního plánu, my když jsme dělali urbanistickou soutěž o návrh, tak právě areál Kovohutí bylo jedno z míst, kterému jsme se snažili věnovat velkou pozornost. Ale je také pravda, že ta jednání s majiteli společností, které ten areál vlastní, skutečně trvala 10 let a jejich názory se hodně proměnily, protože v rámci veřejného projednání nového územního plánu Čelákovic, které se uskutečnilo v roce 2019, byl návrh, aby z výroby lehké se zanechala v územním plánu výroba těžká. To znamená, myslím si, že pro obyvatele města je bez pochyby pozitivní, že dochází k transformaci toho území, k přestavbě, ke změně funkčního využití území, vůbec průmyslové výroby právě na bydlení, občanskou vybavenost či veřejnou zeleň. Určitě je výhodou také to, že majitelé mají zkušenosti s přestavbou podobných brownfieldů, to znamená s developerskou činností, která už částečně v tom areálu je také zřejmá. Z hlediska rozvojové priority města se domnívám, že je velmi pozitivní, že ta plocha bude se proměňovat ve minimálně 4 etapách, nejméně v následujících 15 letech. To znamená, že nám skokově se nezvýší počet obyvatel, který by vedl například k prudkému nárůstu počtu dětí v mateřských školách, žáků v základních školách, kdybychom zase řešili na omezenou dobu nedostatečné kapacity. Díky tomu té etapizaci se pravděpodobně nemusíme tohoto fenoménu obávat, což si myslím, že je také pozitivní. A poslední, jak tady skutečně zaznělo, dneska na zasedání zastupitelstva schvalujeme pořízení změny čísla 8 a na ní bude skutečně navazovat takzvané veřejné projednání změny územního plánu, kde všichni, veřejnost, dotčené orgány, vlastníci
pozemků, sousedních pozemků, mohou uplatňovat své připomínky, námitky a stanoviska k tomu návrhu, který obsahuje změna číslo 8 územního plánu sídelního útvaru Čelákovice. Takže každý bude moci se s ní seznámit a bude také moci vidět, jaká je vize vlastníků s rozvojem této lokality. A jako další se v rámci rozpravy hlásil pan zastupitel Tichý, takže mu předávám slovo. Dobrý večer, děkuji. Já bych možná taky krátce jenom navázal na to, protože asi bych podepsal to, co tady říkal pan starosta, pan místostarosta, že tady zakládáme vlastně změnu něčeho, co nás tady všechny možná přečká v tom, jako v těch volebních obdobích. Já jsem rád, že my na vlastně územním plánování a rozvoji města máme konzistentně a pan starosta tady kdysi zmiňoval poměrně jako shodné názory. Lišíme se samozřejmě v řadě věcí, ale v tom se teda shoduje a myslím si, že ty důvody jsou jako zjevné. Katastr Čelákovic je poměrně malý, my vlastně nemáme žádné velké plochy pro rozvoj města a tak nám nezbývá, než se dívat dovnitř a pokoušet se zkvalitňovat území, které na katastru Čelákovic jsou. My vlastně, už to pan místostarosta zmínil, už v roce 2013, když jsme měli tu soutěž na zpracovatele územního plánu, jsme definovali území Kovoutí jako jedno z klíčových území pro transformaci rozvoj toho území. A tahle ta změna zakládá velkou příležitost transformovat území s průmyslovou historií na území s pobytovou městskou a občanskou kvalitou. Je to vlastně něco, abych to přiblížil jako lidem, jako náhradní rozvoje území, že vlastně místo, lokalita, která vlastně nebyla přístupná veřejnosti, se stane městským prostorem, protože prostě ta občanská bytová zóna bude samozřejmě prostorem z části veřejným, z části poloveřejným, ale prioritně městským, zatímco dnes se jedná o uzavřený, vlastně nepřístupný a pro lidi vlastně ztracený kus města. My jsme tu diskuzi samozřejmě měli i u velkého areálu v TOSu, protože Čelákovice jsou město s průmyslovou tradicí. A tak, jak se mění doba, jak se mění demografie, jak se mění struktura služeb a jak roste zájem o města typu Čelákovic, nebo vůbec města tohoto typu v okolí Prahy, tak my se samozřejmě tak jako všichni tady snažíme to naše prostředí, v kterém žijeme, kultivovat tak, aby prostě bylo atraktivní, aby prostě nabídlo rovnoměrnou strukturu služeb pro lidi, kteří tady bydlí, žijí a pracují, aby se nevybydlovalo, naopak, aby se ty nabídky zkvalitňovaly. A myslím, že tohle je velká příležitost, takže jenom věřím, že tohle je vlastně první odmávnutí té diskuze, že se na to téma určitě potkáme a možná, že by vůbec nebylo od věci prostě diskutovat nejdřív rámcově rozvoj toho území v těch etapách a potom třeba každou etapu jednotlivě, domluvit se třeba na přípravě menších pilotních projektů, které by vlastně předznamenaly proměnu toho území, abychom si to vlastně jako vyzkoušeli, protože pokud se nepletu, tak se jedná o území prostě o mnoha hektarech. Takže to jenom za mě chci říct, že to považuji za jako velký milník a jsem osobně velmi rád, že tam došlo i k posunu postoje vlastníků Kovoutí, protože na začátku, pokud si pamatuju před těmi 10 lety, ten postoj byl skutečně spíše zamítavý a my jsme tak trošku čekali, jestli se něco změní a jsem rád, že se to stalo. Já děkuji panu architektovi za jeho slova. Skutečně je to tak, je to území o 12,5 hektarech. Když si vezmeme, že rozloha tří katastrálních území našeho města je 15,87 km čtverečních, tak je to bez pochyby významná rozvojová plocha a já vidím v tom skutečně výhodu i v tom, že nezabíráme aktuálně další zemědělskou půdu, ale že se snažíme využít de facto postupně opuštěný a nechci říct skomírající, ale se změněnou funkcí současné době fungující průmyslový areál právě na plochu pro bydlení. Takže děkuji. Tak další do rozpravy. Pokud se nikdo nehlásí, tak jsou navrženy šest návrhů usnesení. 531, 532, 533, 534, 535 a 536. A opět, aby to dávalo logickou souvislost, tak navrhuji hlasovat o všech šesti návrzích usnesení najednou. Zeptám se, kdo je pro předložené návrhy usnesení. Kdo je proti? Nikdo. Zdržel se? Nikdo. Návrh byl přijat. Děkuji. A předávám slovo panu starostovi. Já moc děkuji panu architektu Zumrovi za představení této změny. Já taky děkuji. Naschledanou, hezký večer. A my se dostáváme k poslední bodu, což je bod 6, výbory zastupitelstva. S ohledem na rezignaci pana kolegy Holcmana je uvolněný post předsedy kontrolního výboru.
Takže abychom zjistili, zdali dojde dnešní den k volbě, tak bych vyzval všechny volební subjekty zastoupené v zastupitelstvu, zdali mají kandidáta do dnešní volby, či ho nemají. Takže opět to vezmu podle pořadí v posledních komunálních volbách. Volební subjekt ODS nemá kandidáta. Volební subjekt Proč pro Čelákovice, poprosím pana architekta Tichého. Volební subjekt Proč pro Čelákovice taky nemá kandidáta. Děkuji. Volební subjekt ANO 2011, poprosím pana kolegu Vajera. Subjekt ANO 2011 nemá kandidáta. Děkuji. Vzhledem k tomu, že nebude navrhován žádný kandidát, zeptám se, zda ještě někdo z pléna, protože i z pléna lze navrhnout kandidáta, není tomu tak, tak bych tímto ukončil projednávání tohoto bodu, tím, že teda není stanoven kandidát, a zároveň tímto končím celé zasedání dnešního zastupitelstva města, tím, že jsme vypořádali všechny body. Přeji vám hezký večer a nashledanou.